Měl jsem spolužáka, kamaráda i z fotbalu, Pavla Pilgra, který byl slávistou a jezdili do Edenu s tátou na fotbal a tak jsem se k ním přidal a díky vlastně Pavlu Pilgrovi se ze mě stal slávista. Myslím, že to bylo někdy v 10 letech, jsem poprvé zavítal do Edenu. A byl to samozřejmě Liga mistrů, ale upřímně byl to titul v 96. po tak dlouhé době s Frantou Ciprem. Ale samozřejmě Liga mistrů a následní tituly, na ty se taky velice dobře vzpomíná. Ale ten titul v 96. ten byl prostě takový po dlouhý době prakticky bez nějakých velkých trofejí, tak tenhle titul, na ten si vzpomínám hodně. To víte, že si vzpomenu na derby na Letné v nedávné minulosti, kdy Slavia pod vedením Karla Jarolíma tam zvítězila 4-1. V Čechách jsem byl velice rád, že jsem mohl pracovat s Frantou Ciprem i Karlem Jarolímem. Od každého z nich jsem si vzal něco a chtěl bych takový vzor být napůl od Franty a napůl od Karla. Co se týče zahraničí, tak ještě dřív, než jsem fandil Slavii, tak jsem fandil Barceloně. A to fandím od 9 let. A samozřejmě fandím velice Pepi Guardiolovi, ale takový líbí se mi styl práce Arsena Wengera v Arsenalu. Neznám přesný počet, ale už před utkáním s Jabloncem po zveřejnění mého jména, že bych měl být tím hlavním trenérem, tak mi přišla celá řada SMS-ek a volání. Bylo to příjemné. Pokusil jsem se na každou odpovědět, jestli se mi něco nepovedlo, tak tímto se omlouvám. A už dnes mám znovu mobil plný SMS-ek s gratulací. Na shledanou. S gratulacemi a přáními všeho nejlepšího v boji se Slaví.